Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je na obrázku znázorněno. Prohlížím si obrázek A a znázornění. Vidím zde dvě cihličky a každá z nich je v hodnotě 100 000. Takže 100 000 a 100 000 je 200. Tisíc. Prohlédněte si obrázek B. Jsou zde čtyři totožné cihličky po 100 000, takže to je. Co je zde znázorněno? Jaké číslo? 400 tisíc. A vy už se díváte na C, já chvíli počkám, vy si to řeknete sami, a já dopisuji nyní 100, 200, 300 000. 300 tisíc. No a jedeme. Obrázek D prohlížím. Vidím jednu druhou cihličku v hodnotě 100 tisíc, ale pozor, ještě tady je jedna, druhá třetí bankovka v hodnotě tisíci korun. Nebo tisíc. Mhm. Takže to je 200 tisíc a 3 tisíce k tomu, takže to je 200 a teďka pozor ne 30, 203 tisíc. Díváme se na Ečko. No, tady jsou zase ty chybějící desetitisíce, co nebyly tady u Dčka. Takže to je 100 tisíc a ještě k tomu 40. Takže 140 tisíc a něco podobného je u obrázku F. Takže si to spočítejte, řekněte nahlas a já to po vás opakuji. 320 tisíc. 320 tisíc. No a my si to vždy pro jistotu kontrolujeme, protože chybu může udělat každý. Tak fajn, tohle máme správně a ještě tady máme tři. Juj. Takže tady máme všechno dohromady. 100 tisíce, 10 tisíc, 10 tisíce i tisíce. Takže 200, 000. 22 000 222 000. A už se dívejte na obrázek H a nadiktujte mi to nebo řekněte to na hlas a já za chvíli. 231 tisíc a vy už se díváte na poslední a je to. 141 tisíc. Pro jistotu řešení ještě, máme to správně, takže co už umíme? Umíme zase daleko lépe odečítat z nějakého znázornění čísla do milionu.